Dámy a pánové, dobré odpoledne. Já jsem se zaměřil na jednu z těch vlastností, které máme v nadpisu, to znamená na adresnost sociálních dávek. Tady je taková drobná rekapitulace toho, co jsme si dali v této oblasti do posledního volebního programu. Myslím si, že tam všechny ty základní hodnoty jsou velmi explicitně popsány. Tak jen tak pro rekapitulaci. No a teď se podívejme na to, co to v praxi znamená. Adresnost tedy chápeme jako jakási legislativní pravidla. Čím více je takových podmínek v těch pravidlech, tím je ta adresnost potom větší. Samozřejmě ty podmínky adresnosti musí být obecně prakticky zjistitelné, aby se daly v praxi použít. To znamená buď to příjmová situace, majetková, zdravotní stav, soběstačnost a ostatní věci. Musíme říct, že adresnost sice snižuje objem peněz a počet příjemců je menší, což je správně, ale ta administrace těch dávek je vždycky náročnější. Co se týče současných dávek, tak máme asi tři druhy, které tam jsou napsány. Dávky plošné, dávky adresné a jako zcela adresné dávky. Ty dávky plošné, které tam vidíte, jsou z větší části pojistné dávky. To znamená, nastane pojistná situace, nastane plnění bez ohledu na všechno ostatní, to znamená, stanu se pěstounem, tím pádem mám nárok na odměnu pěstouna, onemocním, mám dávky na nárok na dávky v nemoci, to samé penze. Čili to jsou dávky, které jsou plošné a u kterých asi nikdo příliš nepochybuje o tom, že by neměly plošnými zůstat. Pak jsou dávky s adresností, která je trochu menší, to jsou příspěvek na péči, na mobilitu a příspěvek na zvláštní pomůcky, tedy to jsou dávky, které jsou určeny lidem se zdravotním postižením. Ani u jedné z těchto dávek se neskoumá například majetková nebo příjmová situace. Nemluvím o nějakých slevách na spoluúčasti, ale zásadně se to nesleduje. A pak jsou dávky, kde je ta adresnost velmi, velmi vysoká, a to jsou ty, které jsou v tom třetím řádku. Vidíme tam všechny ty dávky hmotné nouze, pak tam je ještě příspěvek na bydlení a dvě dávky, které tam jsou na konci, to znamená porodné a pohřebné, což jsou dávky velmi, velmi drobné. Čili řekl bych, že největší část těch dávek, u kterých se zamýšlíme na tou adresností, patří do toho druhého a třetího řádku. Já už jsem říkal, že ta adresnost znamená v praxi ověřovat řadu skutečností, nalézat chyby a nejen chyby, dokonce i podvody. A je to potom náročné na čas teda personálu a obsluhy toho systému. Tak, adresnosti přispívá také kontrolní činnost, o tom nepochybujeme a současně musíme říct, že adresnost je nepohodlná vlastnost a sice těm, na které se ta adresnost nevztahuje, ti se pak jak se různě hněvají, stěžují si, píší petice a jinak se domáhají toho, aby se mohli adresáty také stát a tím samozřejmě tu adresnost potom rozvolnit. Tady máme základní představu o tom, o jakém objemu peněz mluvíme a jakého množství lidí se týká,
Vidíte, že největší dávky jsou dvě, to znamená příspěvek na péči v rozsahu 19 až 20 miliard korun, který se týká více než 300 tisíc lidí, a pak rodičovský příspěvek ve výši asi 27 miliard korun, který se týká podobného objemu lidí. Přídavek na dítě se týká ještě většího počtu lidí, ale protože to je dávka malá a adresná, je ten objem peněz mnohem menší. Celkem tedy mluvíme asi o 86 miliardách korun, které jsou na transferech fyzickým osobám a kde je zajímavé se dívat na tu adresnost. Často se adresnost spojuje také s tím, že se lidem dostávají tyto dávky chybovostí a chybami. Je to teda kategorie samozřejmě odlišná, ale vidíme, že v tom červeném, že ty objemy jsou zcela jiné, než jak je adresnost chápána v populaci, jak tady předváděl pan kolega Sokol. Podle těch našich údajů by chybovost, o které mluvíme, se měla pohybovat někde kolem 1%, což je teda pořád poměrně hodně peněz, je to 860 milionů korun. Asi polovinu z toho se dá získat zpátky jako přeplatek, ale i tak je stále poměrně zajímavý objem peněz, který je potřeba získávat zpátky. Pokud mluvíme o chybovosti ve vztahu k adresnosti, tak musíme říct, že chybovost je u složitých systémů, čili u adresnějších dávek, vždycky větší než u těch plošných. Takže je také tendence větší k tomu podvádění u těch adresnějších dávek. Chci ještě říci, že po první fázi těch reform si myslím, že v celku je český sociální systém poměrně málo štědrý a je z těch v Evropě štíhlejších. Tady je jeden příklad na to, jaký je tlak na to, aby se měnili parametry té adresnosti. My jsme na tomto příběhu jsem chtěl ilustrovat, jak se ta jednání vyvíjela a jak teda se k tomu stavějí i ti, kteří původně to navrhovali, tak že by chtěli tu adresnost teďka nižší. Dobrá otázka je, jestli také v té adresnosti můžeme ještě dál pokročit. U těch dávek, které tady jsou, tak ty dvě, které jsou z pojistných systémů, jsem škrtnul, protože máme-li pojistný systém povinný, tak máme i plnění z povinného systému povinné, tak tam si myslím, že asi škrtat a zvyšovat adresnost nemůžeme. Co se týče pěstounských dávek, tak tam si myslím také ne. To by bylo proti tomu, co jsme tady říkali dopoledne. Takže nám zbývá obrovská suma peněz, které jsou v rodičovském příspěvku a v příspěvku na péči. Pokud se týče u těch dalších dvou příspěvků, ty jsou rozsahem poměrně malé a tam si myslím, že by ten zisk finanční z té adresnosti nebyl tak veliký. Přesto si myslím, že i ten příspěvek na mobilitu bude třeba podrobit dalšímu zkoumání právě z hlediska adresnosti a souběhu s příspěvkem na péči. Chtěl bych ještě říci, že je to poměrně rozsáhlá politická debata. Právě s tou adresností souvisí
rozsáhlé přesvědčování, nepokoje, měli jsme demonstraci různých skupin a podobně. Tak tolik jsem chtěl říci k problému adresnosti v našem sociálním systému, spíš jako několik myšlenek, které jsem vám chtěl dát do hlavy, abyste se nad nimi také zamysleli, a pokud byste měli nějaký nápad, který by nám v té adresnosti pomohl, tak velmi rád si ho od vás vyslechnu.